Jo, se vítejte u dalšího obrázku kvízu, no a dneska to bude hudební nástroj, jdeme na to. Kytara. Buben. Flétna. Harfa. Tuto je. No, jak se tomu říká? No. Já vím, no. To je ten. Tri. Ne. Triathlon. Já se jako fakt nezpomenu. Triathlon, no jasně. Klavír. Trubka. Klavír. Ne. Piano, klávesní. Housle. Zvon. Violon. Če. Violon. Violon. Če. Violončelo. Trubka. Nebo. Trou. Ne. Taky ten. Co se tomu říká? Trubka, flétna. Já nevím, co to. Trombón. Další máme. Klávesy. Ne. Klavír. Ne. Takže co by to mohlo být? Takže lidi, tohle to úplně fakt nevím, takže je to cembalo. Tuhle to je flétna. Nebo... jak se tomu říká? Lidi, je to... No jo, klarinet, já jsem zapomněl. No jo, já jsem zapomněl, že to je vlastně klarinet. No jo. Elektrická kytara. Já jsem úplně na to úplně zapomněl. Tři. No jo. Tuhle to je. No, harmonika. Ale tohle to myslí jako tu ty. No. Harfa. Ne. Takže lidi, je to akordeon. A tuto je kytara. Kytara, neboli, jak se tomu říká, no. Je to banjot, to neznám ani. Tuhle to je, jo, lesní roh, dále. Varhany. Dále. Flé. Ne. Trubka. Flétna. Fougan.
Takže lidi, co to teda je? Jo, saxofon! Tak to by nenapadlo. Tohle to je house, basky, ne. Basky, tara to není, kytara to není, housle to není. Lidi, co to teda je? Kontrabás, aha, tak to mě nenapadlo. Další máme. No. Ty lidi, co to teda je? Hoboj! Další je. No. To je ten bubínek, ale. No. Takže lidi, co to teda je? Jo, tamburína. Jasně. Kytara. Takže lidi, je to loutna. Další máme. Tam. Ne. Takže lidi, je to typa, tympán, aha. Harmonika. A tohle to je. Takže je to líra. Tohle to je. Dudy. Další máme. Housle nebo smyčec nebo je to viola. A další tady máme trubka nebo trubka to je ten, jestli se to jmenuje nějak tuba. Další máme. A tohle to je varhany. Další máme baskytara. Další máme. Jak se tohle to jmenuje? Flétna, ne. Fagot. Takže lidi, je to xylofon. A další je foukací. Ne. Takže lidi, je to panová flétna. Takže tohle to jsou. Takže lidi, je to pikola. Další máme. Ne. Trubka, ne. Takže lidi, je to kornet. Další máme. A kla. Ne. Klapačka nebo ťukání nebo
Takže lidi, je to o kastaněty. Další je fou kačka nebo. Takže lidi, co to teda je? Ježišmarja, tak to bych nedal. Tohle to je varhany. Ne. Tak je to ne, klávesy to taky nejsou. Struny ne. Je to klavichord. Trubka. Další máme činel. Další máme rohy. Nevím. Takže lidi, je to cink. Aha. Píšťala. Chytila. Tohle to je hodně těžký název. A je to ten to, jo, to je ten šli ne. Takže je to šamisen. Hodně těžký slovo. Tohle to je xylofon. Takže je to zvonkohra. Roh. Zase reklama. Šmitec. Struny. Takže lidi, je to hrebec. Další máme Takže lidi, je to bez Ježišmarja, tak to bych nedal. Tohle to je. Takže lidi, co to teda je? Celesta. Neznám. Kytara. Nebo ukulele. Le. Další je trubka, trombon. Je to suzafon. Aha. Tuhle to je. Takže lidi, je to Bahlajka. Takže tuhle to je nějaká ta flétna, nebo pí skadlo trubka se tomu říká. Takže lidi, je to no, že to bych nedal. Tak jo, takže to by bylo pro dnešní video úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílení videjka. No a čus, a máme další hotový. A příště si zase něco otevřem. Čus.